Takže já vás zdravím. Já jsem dotázána, kde si můžete koupit mé knihy, abych vyjádřila radost z toho, že je mám. Takže já jsem strašně ráda, že jsem měla možnost téhle krásné zemi vydat 4 romány. A pokud i vy chcete mít radost z příběhů, které se odehrávají pod moří nebo v temném, rozpadajícím se světě, tak zajděte do knihkupectví, ať už k Dobrovskému, Luxoru nebo do Kanzelsbergu, kamkoliv, a jednu si přineste. A jak se jmenujou? Jmenujou se Hladová přání, což je ne úplně jako první, ale jeden z takových samostatných podmořských příběhů. Potom Bílý kruhy, Děti Váňce, opět obojí podmoří. A nejnovější román, který se neodehrává ve světě podmoří, se jmenuje Válka zrcadel. Odehrává se v temném světě, který se postupně rozpadá a kam pronikají démoni a všechny zabíjejí a hodlají všechno úplně zdevastovat.